Dobrý den. Dobrý den. Jsme v dobrém na poli společnosti Labrys s Jirkou Čtvrtečkou a vlastně stojíme tady, jak logicky u tebe, v polimáku. Vybrali jsme tady takový, řekněme, problematičtější pole, aby se o něm dobře povídalo, plevele a tak dále, ty k tomu řekneš podrobnosti, ale já bych je chtěl poprosit, řekni vlastně už od podzimu, jak se ta situace s mákem vyvíjela. Tak letošní rok a konec roku minulého je do, do jisté míry velice specifický, řekl bych, protože vlastně poptávka po semení máku nebyla nějak valná. Vemte si, že začala stoupat cena velkých komodit, řeknu pšenice, řepky, už v tom podzimním období a bohužel mák to nějakým způsobem neskopíroval. Z toho pohledu už před Vánoci bylo vidět, že minimálně plocha se nebude zvyšovat, řeknu, jo, na ten rok 2022 osevní. Jenže na jaře potom přišel další problém. Situace na, na východě Evropy se kriticky z ničeho nic vlastně zhoršila. V tu chvíli se přestalo obchodovat a tudíž... Co obchodovat? To by chodili určitě stejně jako všem producentům osiva Říká, nevzal by si zpátky, že jo? Tak, tak. No. Ja, takže jsme měli vratky, osiv přeprodávání, osiv a tak, tak podobně. Samozřejmě cítím se do role zemědělce, že asi bych neuvažoval jinak. Prostě budu si myslet, že to je komodita neprodejná, tak i asi nezaseju. V kombinaci s tím, že pšenice v té době byla 7,5 tisíce za tunu 8 tisíc, hmm, řepka byla 15, takže to jsou jisté komodity, co by ne, takže já nemám vůbec nic proti, takže lze konstatovat v tuhle chvíli, že osevní plocha v roce 2022 bude, bude razantně nižší meziročně. Nedokne, netroufnu si říct, kolik, ale je tady razantní propad. Možná 15-20 tisíc hektarů by to mohlo být. Nic. Nechci, se, nechci se k tomuhle vůbec vyjadřovat, to vidíme až vyjde. Pro... Já statistika. já to můžu tak, odboku. právě. <laughs> ne, ne, nechci tohle, to je já tomu rozumím. řešit. Tak. Dobře, a teďko vlastně my jsme se tady, uh, protože ceny máku to asi nemá se řešit. Jako tak, to bude velká loterie. No, mož, možná je to sázka v tuhle chvíli zase na jistotu, když to vezmeme, protože velice nízká plocha. Zdá se, že budou vyprodany skladové zásoby, které tady byly z minulého roku, takže budeme budem možná vstupovat do nové sezóny s čistým štítem, což by mohlo být velice zajímavé. Takže už teďka je vidět na tvorbě ceny vzrůstající tendence. Pomalu, krok za tak. krokem. Tak bych to nechal a tu ekonomiku už bychom ukončili. A zbytek bude loterie, to <laughs> ano, se uvidí. Ano. Ano. Dobře, a teď stojíme v konkrétním polimáku, po vložíme ještě potom i detaily. V letošním roce ten průběh počasí byl takový, že na mnoha poz pozemcích, co i vidím po republice, Byly problémy s plevelem že jo? Díky průběhu počasí. Tak, přesně. Zima, jakž tak řeknu, dobrá. Vláha ze zimního období byla, přesevy byly minimální, co jsme zaznamenali, takže řeknu mm. předjarní období dobrý, nebo v podstatě nemůžeme se zase letos bavit o tom, že bylo jaro. No, jaro nebylo, ono byla zima a přišlo léto. Ano. Jo, takže ano. zase ten výpadek tady takže, máme dvě zimní takže dvě, dvě období. Tím, že byla ta zima, tak je zpomalený v růstu, tak. a tím, že potom přišlo léto tak potom opožděně scházely plevele. Tak a vlastně máme problém s vytrvalými plevelama, které hlouběji koření, protože ty si tu vodu brali dostatečně. Ano, a ta, za náma tak, jsou vidět tak, ty kopečky, tak, tak, když tak. to je řeší herbicidem, <laughs> další Ano, k tomu se vrátíme. Takže to je, to je asi ten největší problém. Samozřejmě ty porosty stály. Šestilistový maky měly 2-3 cm a nešly dál, protože nebyla ta voda silný sluneční záření. Tady bylo 25 stupňů. Takže na rozdíl od pšenic, tady generativní fáze předbíhala vegetativní. Ano, ano. Bylo to generativně daleko ale bylo to malinký rostlinky. Tak správně. Jo, takže dostali jsme se až do tyhle ty fáze. Teďka stojíme v maku, který jsme seli jako první. Jo, takže tady vidíte tu vývojou fázi. Ne, když nebudeme řešit dnešní den, kdy spadlo 20 mm, ano, to je prv, ano. první e, zajímavá srážka ve vegetačním období, tak je tady nějakých 10-15 mm na tom maku. Za ty zhruba, řeknu dva měsíce, co je zase tady. Takže prostě neměl vodu, nemohl no. narůst. Viděl jsem menší, viděl jsem na několika málo místech i větší. Ale řekl bych, že tohle je tak ta republika, že prostě to o moc lepší ten průměr nebude. Tak. A ty plevele taky, že jako čistý porosty taky Takže. se najdou, ale a řekněme, mi, jak je to tady zakládaný? Co to tady je? Tak tady zkoušíme takový experiment, je to příjmy setí do strniště jetele lučního, dva roky tady byl semený porosty jetele lučního a na tady je založený do toho přímo mák. Šetří tak vodu? Šetříme vodu, hlavně, hlavně a snažíme se nějakým způsobem obohacovat tu půdu tím mikrobiálním nebo půdním životem přirozeným, který by tam měl jako probíhat. Torej musíme říct, že jsi garantem pěstování <laughs> máku pro SIUS a, a že vlastně to máš i za úkol vlastně tyhle ty nový pionýrský metody zkoušet. Ano a samozřejmě jsem členem v SIUSu i skupiny Meziplodiny, kam vlastně tenhle systém velice pěkně zapadá. Jasně, jasně. Takže já bych se možná vrátil ještě zpátky k tomu maku. Máme tady 8-10 listů, řeknu. E, vidíte tady obrovský šok teda z postemergentní aplikace herbicidů, což bylo, e, ten herbicid zde byl aplikovaný e, jakých pět dní zpátky. Uložíme fotky. Ano, bylo to kalisto 0,2 litru na hektar a 0,3 litru tomahavku v kombinaci. Hmm. Jo. E, Laudis uvidíme, možná, že už se ani nepůjde, Letos trošku tu naši metodičku pře... zase vracíme zpátky, protože chtěl bych použít u toho kalistátu jeho funkci půdní. Jo? Jako půdního herbicidu na sekundární zaplevelení, tudíž jsem volil tu variantu. Jo? Jasně. A jako preemergentní tady bylo aplikovaný 0,1 komand, potom 0,1, 0,1 kalisto a liter lentipuru. Takže jsi se o to staral, ale po tém, půj, ten průběh počasí na některých pozemcích jako způsoboval Podstav... ten stav, který třeba tak. vidíme tady na Dá tom Dá se spolek. říct, že ty preemergenty z větší části nefungovaly. Ano. okrajově oni se ještě, ten účinek se tady může projevit teďka po ty, po vláze, ale už to nebude určitě takový, jak kdyby zapršelo vlastně po ty aplikaci. Jasně. Jo, to by bylo. Ty to máš v začátku někdejně. roku kolik, se říká asi 40 mm. No, asi tak nějak. A to jsme teda hmm. Orlick z podhůří Orlických hor, kde vždycky pršelo tak nějak ano. jako rozumně, uh, nějakých 480 metrů nad mořem. No. A já teď, když teda stojíme takhle v těch porostech, které jsou stresovaný v určitý míře tím herbicidem, máme osvědčenou technologii vlastně, vemete si čtvrt litru fulhumu nebo stimulu, stimul má vyšší regenerační účinky, dáte do toho mimokořenovou výživu, nějaký NPK -čko s mikroprvkama nebo prostě určitou, určitou sumu dobré výživy, ani ne moc močovinu. A do toho si dejte 3 kg cukru. A zopakujte to potom ještě jednou. Po, klidně po pěti, 7 deseti dnech. Máme to otestované ty tři stimulační nohy obecně. Stimulace, výživa, energie. Máme to otestované už v minulých letech a ten mák reagoval opravdu výborně, dostal se do výborné kondice a vlastně nejenom, že udělal kořeny a šlapal a prostě ta výživá energie a, a vlastně ten start stimuleční, z něj dělají krásný porosty. A má smysl rozdělit tu dávku, když už to máte na poli, vytáhněte z něj maximum. No a jinak, jak jsou vlastně letos opožděný porosty, kdybych teda zůstal u těch energenů, tak to si myslím, že přesně napovídá, napovídá vlastně tomu, co už jsme si historicky odzkoušeli, dá tam třeba půl litru fulhumu s půl litrem stimulu na jednou, spojí, spojí ty dvě dávky a hlavně, hlavně potom to směřovat někam na začátku prorůstání listových růžic, Kdy, kdy ten účinek je nejzajímavější? A když jsme u začátku průstání listových růžic, tak tam má smysl pracovat i s výživou z hlediska vývoje pil, pil, pilových tetráží. Správně, tudíž ještě já to doplním, je to ano, zhruba ano. pro lajka 20 cm výšky rostlin, nebo do 20 cm výšky té rostliny. V tu dobu bychom měli doplňovat zhruba 200 gramů zinku na hektar a 150 gramů boru na hektar. Jo. Jo, více jak 150 gramů boru bychom nedoporučovali, může to e, trápit z hlediska pálení a za další ten bor potom doplňujeme ještě před květem, protože bor je v té rostlině málo pohyblivý, takže proto dělíme třeba i ten bor. Jasně. Ale jinak je třeba tam dodat ten veškerý 200 gramů právě v této fázi. My se sem vrátíme, pravděpodobně pokud to zvládneme, někdy na začátku července protože za prvé vždycky tady točíme ty porosty ve finální fázi, jednou si je natočíme v květu a za druhý k tomu datu asi už budou známý přesné výměry a asi už budeš odvážnější ve výhledu cen. Já si myslím, že pak a už bysme... správně B, ne, jo. ne, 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 Pak už se podělíme možná o něco víc, řeknu, z hlediska té obchodní stránky s tím semenem máku a vůbec té strategie. Dobře. Takže budeme ve stejném porostu. Ano, jo, ano, ano. Tohle jsme ve fázi, kdy ukončujeme boj s plevelí. Teď už budeme budem jenom stimulovat. Dobře. Takže mějte se hezky a prší nám tady. Všem vám přejeme, ať vám prší taky, že víme, že mnohý z vás to ale tebe to dlouho jako mírá. Ano, ano. ty se šťastný. Ano. <laughs> mějte se hezky. Na, Na schválou. Schválou.